Ten pohár, ten někde je ve světě. Mám ho celý v počítači, já jsem dělal akorát sestřih, on na mě nikdo nechtěl, že chce celý zápas. No já se ptám jenom, že jsem se na to chtěl podívat tam něco. A to... Mám ho v počítači, no. Jo, dobrý. A jde to poslat třeba na maila nebo něco? No, na maila by to šlo poslat, no, tak... Tak... Tadyhle mě... Jede na podpočky. Když mě tady na papír maila, já to tam pošlu. Jo, jo. Taky jsem tu. To jdi do prdele. Jarda. Ale to není jako první gol v Slavii. No jo. On to umí, jo. Hezky. Šulí vápno. Jde to. Výborně! Hezky. Hezky. Ty vole náhnil. No. Hezká. Je to mokrý. Musím střílet, to Ty vole, to ksič. Teď to udeřili. To byla díle, jako byla. Sili, hrajeme ještě, Sili. Hoď, pojď to, jedem. Mít. Jednoduchá si klid. Zabaj, ty tyče!